Oblíbená akce, kdy ulice hostí své spoluobčany, se těší ve Strahovicích už mnoholeté tradici. Tak dneska ve Strahovicích už je to každoročně se pořádá Strassenfest, je od roku 1992, kdy byl první Strassenfest vlastně na Hlučínsku a od té doby se to traduje a každoročně se připravuje. V letošním roce je to ulice Dědina, která si připravila bohatý program, bohaté občerstvení. Hostitelé věnovali přípravám velkou práci, což bylo znát na každém úseku. Mají připravené jednak nějaké občerstvení, je tady nějaké pivo, jsou tady nějaké limonády pro děti, kofola, potom spoustu různých pochutin od držkové polívky, mexické polívky, myslím, že jsou tady nějaké stejky, koláče domácí. Pro dospělé bylo připraveno bohaté občerstvení, chutné dobroty masové i sladce vonící zákusky, dokonce různé polévky a spousta dalších lahůdek s rukou pečlivých kuchařek a hospodyní. Tady každým rokem jsme, když je ta akce, to je pokaždé na jiné ulici a jinak v pohodě. To horko by nemuselo být tak. No tak lidí tady je zatím málo, protože je velké horko, takže ale určitě se to doplní. Jo, protože lidi čekají asi, až se trošku ochladí. Co jsem si dal? Držkovou jsem si dal. Dobrá držková. Zatím pivečko a koláč. Tekuté pohoštění bylo v horkém dni velmi vyhledávané. Kromě dospělých si akci užili i děti, které se mohly zapojit do připravených soutěží a zábavných úkolů, a to přímo na ulici. Hry ostatně čekaly i na dospělé, jako třeba oblíbené kolo štěstí. Myslím si, že každý si přijde na své. Chtěl poděkovat organizátorům za celou tu akci, ale samozřejmě i všem lidem, kteří přišli a podpořili tu akci, která už je jakoby, která se stala jakoby každoročním takovým festivalem ve Strahovicích. Takže chtěl bych tímto jim poděkovat za to, že to tak krásně připravili a za celou tu organizaci, která je určitě bohatá a určitě pracná. Pobavit se na Strassenfest přišly celé rodiny, sousedé a přátelé a společně tak prožili příjemný prázdninový den. Ze Strahovic Radana Doležilová.